Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané č3 a podíváme se do druhého cvičení. Prosím, společně přečteme zadání: říkej a napiš. Řekneme si, co je na obrázcích, a potom samostatně napíšete. Tak, na prvním obrázku je kočka, tady je koláč, tohle je pračka, někdo říká sušička, tak když to dokážete napsat, tak to napište, ale pračka a tady je čáp. Prosím, nyní přerušte video, slova napište, vraťte se a porovnáme řešení. Tak máte hotovo. Slibované řešení, tak slovo kočka. Postupně jste psali k, o, č, k, a. Háček tam je? Výborně. Koláč. K, o, l, a č. Čárka, háček. Také. Teďka velice těžké slovo pračka per -a, a pračka háček tam je výborně zvládli jste i tohle a na konci lehčí slovo čáp č -a -p. pokud tam je čárka tak to bylo lehčí výborně tak zvládli jste zapsat celkem náročná slova velká gratulace